Ahoj všichni, já fakt po těch několika letech, co točím na YouTube, stále nevím, jak mám v těch videích zdravit, protože ahoj všichni, už mi leze tak strašně na nervy a vždycky, než to jednou jako řeknu správně, tak to řeknu asi 300krát a vždycky si připadám jak debílek. Ale stále mi nic nenapadá, nic jako dostatečně originálního a výstižného, abych mohla zdravit jako ahojte cukříci. Nicméně, někteří z vás to asi ví, já jsem to nikam úplně moc necpala, jako ranní fotku na Instagram, I'm a birthday girl, ale měla jsem narozeniny. Mám narozeniny 18.6., jsem blíženec, jsem Gemini, jsem to strašně pyšná, takže do příštího roku, víte, kde mám narozeniny, můžete mi popřát. Zkrátka jste si hodně psali o to, že byste chtěli vidět, co jsem k těm narozeninám dostala, takže jsem se rozhodla, že vezmu ty dárky, neskladám je na hromadu a ukážu je vám. Už mi není to zase hromada, je to spíš taková jako hromádka, protože já neslavím nějak úplně narozeniny jako s kamarádama, nemám velké narozeninové oslavy s trilion balónkama a dortama, ale slavila jsem narozeniny s rodinou, takže od každého jsem dostala nějakou maličkost, taky jsem si něco koupila sama, takže to vám dneska ukážu. Na začátek, než se všichni budete ptát, bych chtěla říct, že ano, slavila jsem 15, já vím. Co vám na to mám říct? Zkrátka, já vždycky, než mám narozeniny, tak už půl roku tvrdím dopředu, kolik mi je. Zkrátka, když mi bylo 11, tak už jsem taky rok tvrdila, je mi 12, protože mi prostě 12 bude, ale bylo mi blbé říkat, to bude, tak prostě je mi 12, protože už se k tomu jakože blížíme, chápete? Protože se našim prostě, když mi někdo nadává, proč máš 8 věku? Jako ano, částečně to je lhaní, ale já to mám už od 9 let. Celkově jsem tady tohoto téma rozebrala v jednom videu, které vyšlo nedávno, kde jsem taky rozebrala, proč jsem změnila kanál, co se teďka poslední dobou jako dělo, a spíš takové jako povídání o casual životě. Takže pokud vás to zajímá, tak určitě si klikněte do popisku, tam to video najdete. Teď už bych se teda vrhla na to, co jsem dostala k narozeninám. Nechci říkat takovou tu klišé věc na začátek, jako já nemůžu se to, co jsem dostala, prostě každý má tu hranici jinou. Někdo dostává dárky v řádu stovek, někdo v řádu 10 000. Ale říkat to nebudu. Teď jsem to vlastně řekla, ale tak opravdu. Takže můžeme jít na to. První věc, kterou absolutně, absolutně miluju a musím vám je ukázat, je toto. Já prostě miluju růžovou. Pokud mě sledujete a vidíte to, tak asi víte. Já jsem si vyskladala semka ještě věci na točení jiného haulu. A zjistila jsem, že tu mám jenom růžové věci. Já jsem prostě s tou růžovou úplně postižená, hold, Shohai měl pravdu, že jsem růžová princezna, ale viděla jsem tohle. Zkrátka, mamka pro mě neměla nějaký jako velkolepý dárek nebo tak, ale říkala mi, že pokud se mi něco bude líbit a nebo něco bude potřebovat, tak ona mi na to zkrátka přispěje. A my jsme spolu byli nakupovat v Tesku, kde je i FNF, věc na školní výlet, a já jsem tam viděla tenhle ten baťoch. A tak strašně se mi přemlouvala, že ten baťoch prostě chci, a ona strašně nesouhlasila, protože moje mamka nesnáší třpitivé věci a tohle je něco, co by mi rozhodně nikdy nekoupila. Ale zkrátka, můj styl je trošku jiný než mojí mamky a nakonec se mi na to přemluvila, takže tenhle baťoušek je úplně dokonalý a pokud mě znáte, já mám plnou skříň baťoušků a každý nosím nějaký jiný a jsem na to prostě strašně ujetá, a ještě tak je to třpitivé a růžové, aha. Potom, co jsem ještě dostala, tak je tady tahle ta knížka, která se jmenuje Továrna na sny a je od Annie Sonč. Já nemám tušení, jak se to čte, já jsem ji nějak úplně jako neznala, akorát jsem viděla, že na blogerce vyhrála nějakou cenu. Nezlobte se na mě, pokud mělo blbosti, ale já takhle úplně blogerky moc nečtu, oni nesledují a tak. Ale mamka tuhletu knížku si počala nebo dostala od její kamarádky a říkala, že se jí strašně líbila, že to napsala nějaká mladá příjemná slečna. Já říkám, jo, já jsem o ní slyšela a vyhrála něco na blogerce. A takhle mamka tu knížku koupila k narozeninám, takže jsem zvědavá na to, až si ji přečtu. Potom jsem dostala tyhle dvě roztomilé svíčky, které asi brzo přesadnou v nějaké poličce. Potom jsem třeba dostala čokoládu nebo ponožky, to nezhledávám jako úplně důležité, takže vám to ukazovat asi nebudu. A můžeme se posunout na další dárky. Můj brácha se naštěstí naučil, že než aby mi koupil něco, co se mi líbit nebude, tak mi přesně napíše, hej Dny, co bys chtěla k Vánocům, co bys chtěla narozeninám, a já pošlu přesně odkazy a přesně to dostanu. Myslím si, že to je nejlepší cesta. Takže jsem mu poslala odkaz na tady ten rozjasňovač od Not So Funny Annie. Je to vlastně ten rozjasňovač od Annie Cosmetics. A já jsem si ho hrozně přála, protože buďme upřímní. Viděla jsem ho všude na internetu, fakt se mi strašně líbí, je hrozně pěkně designový a co jsem viděla na těch fotkách, tak má fakt jako dobré dovednosti.
jakože ten rozjasňovač. Takže jsem Brachovi řekla, že bych ho chtěla, a je ten odstín 90s a voní nádherně. Fakt jako šíleně se třpití a miluju to. A potom, co jsem ještě dostala, tak jsem dostala desku Melodrama od Lord, což je celkem ironické, protože já nejsem nějaká Lord faninka, ale mám dvě její desky, což žádného interpreta nemám, ale zkrátka jsem ho chtěla. Potom od moje nejlepší kamarádky jsem dostala takovou taštičku, kde byla vždycky nějaká věc, která byla nějak jakoby heslovitě popsaná, a to vám taky ukážu. První věc, co jsem dostala, tak bylo tohleto vajíčko. A napsala mi na to, jsem zvědavá, co ti chcípne dřív, jestli tohle nebo Monstera. Protože já jsem si do IKEA jela pro metrovou Monsteru a vezla jsem ji 60 km domů vlakem a autobusem, plus zrcadlo jsem vezla. Takže to byla celkem sranda, ale Monstera zatím žije. A zkrátka je to vajíčko, z kterého prostě vám má vyrůst máta. Já jsem vždycky si chtěla vajíčko, z kterého třeba vyroste boyfriend nebo dinosaurus, ale mám mátu. Potom, co jsem dostala, tak jsem dostala tohle, což bylo prostě zabalené a bylo na to napsané: tvoje máma bude mít klid v duši a ty můžeš konečně pít. A já si říkám, co však, to jako existuje nějaký placetý alkohol, nebo prostě nechápala jsem, protože já jsem zrovna jeden z těch lidí, co na party, ne že bych na nějaké chodila, ale zkrátka v nějakém větším jako množství lidí se vědí nějak, kdo je vždy střízlivý, protože zkrátka nepiju jako ostatní mý 15-letí, 16-letí vrstevníci. Takže hodně lidí si myslí, že jako já jsem ta nejhorší a vždycky jsem všude jako na mol, ale ne. A právě proto jsem se dívala, že jak jako pít. Tohleto je prosím potácek na skleničky, protože všichni ví, že moje mamka si nehorázně stěžuje, když já dojdu a vezmu si skleničku a položím si ji na stůl, protože ona nesnáší takové ty kolečka po těch skleničkách a vždycky mi říká, vem si potácek. Takže tady tohleto. Co jsem od ní ještě dostala, tak je tady tahleta deska od Katy Perry a je to deska asi z roku kolik, 2009. A zkrátka je to deska, kde jsou písničky jako Teenage Dream, Last Friday Night, California Girls, Firework a prostě já Katy Perry strašně miluju. Já jsem ji poslouchala už jako tak od té doby, co byla tak 7 a byla jsem na ní úplně jako závislá a právě Terka si na to vzpomněla, když jsme jeli do Skotska, tak jsme v autobuse neustále poslouchali tady tyhle ty staré hitovky. Nejlepší je třeba playlist 2000 až 2018 Pub Hits, ty jsou jako nejlepší. A Katy Perry je prostě Katy Perry a upřímně ta cukrová vata, to jsem prostě já. Nevím, jestli to mám brát úplně jako dárky, ale mamka měla nějaký poukaz na stránku s kosmetikou a s nějakýma parfémama, takže jsem si vybrala tady tenhle ten parfém Killer Queen od Katy Perry. Zase jsme u té Katy Perry. Já jsem tenhle parfém dostala i minulý rok a je to jediná voňavka, kterou jsem si koupila po druhé. Zkrátka, tahle ta vůně mě tak strašně vystihuje, tak strašně krásně voní. Já jsem prostě all in těžké, sladké, přeslazené vůně a tohle je přesně to, co já potřebuju. Potom jsem si ještě vybrala tady tohoto Daisy od Marka Jacobse, která se mi prostě líbí tím flakonkem, všude jsem o ní slyšela. Nekopte tam! Která se mi zkrátka líbí tím flakonkem, všude jsem o ní slyšela, taková ta fancy voněvka. A podle toho složení jsem čekala, že mi jako bude vonět víc, ale je to spíš taková ta vůně, řekla bych, pro starší věkovou kategorii. Že spíš taková jako silnější, taková jako prostě, že tak usedne, nevím, jak bych to popsala. Zkrátka mi přijde, že jsem na to moc mladá, řekla bych, že je tak jako 25+, ale jako taky voní pěkně, spíš jenom není to ta voněvka, po které šáhnu ráno, když se chci prostě navonět. Potom jsem od sestřenice dostala tady tu věc, což je prostě kaktusová sklenička, v které je takhle jakože na baterky a ono to zapnete a ono to svítí. Ještě jsem to neudělala, protože já tady těch svítících blbostí mám tak strašně moc, že nevím, do čeho mám dávat baterky první. Potom jsem od ní dostala tady ten plošťář se sukulentama a taky jsem dostala tady tuhle tu dekoraci, řekněme, že na stěnu. Teď se to neodráží, jenom se nevlastně good vibes a jsou tam tropical listy a zkrátka to, co já miluju celým svým srdcem, protože já jsem s tímhle a s růžovou úplně posedlá a postižená. Teď bych vám chtěla ukázat věc, s kterou mám za poslední rok asi největší radost a to je... Tada! Ano, as you can see, je to zkrátka notebook a co chci říct je to, že já jsem notebook neměla.
asi poslední 2 roky. Já jsem měla předtím nějaké notebooky, ale byly to vždycky takové ty levnější Windows, které prostě, když jsem si stáhla nějakou hru nebo něco, tak se zasekaly a já jsem to radši vzdala a notebook, co jsem měla asi 4 roky zpátky, jsem zabalila do krabice a nepoužívala jsem ho a radši jsem používala rodinný počítač. Co si budem, taťku to štvalo, mě to štvalo, že prostě vždycky, když chci něco dělat, tak se musím mít sednout do obyváku, nemůžu se vzít ani jakoby notebook třeba do postele nebo tak. A jednoduše jsem si našetřila peníze. Můžu vám s klidem v mém srdci říct, že tenhle ten notebook jsem si zaplatila celý sama, než mě bude to osočovat, že jsem povoláním dcera a všechno mi platí rodiče, protože to si budem. Tyhle ty debaty se pod každým videem rozjíždějí, že jak to, že je možné, že si kupuju tolik věcí, že si kupuju relativně drahé věci, řeknu vám to asi takhle úplně na rovinu. Ano, z YouTube se dá dost vydělat, víc než si myslíte. A většinu těch věcí si kupuju fakt sama a já jsem prostě si chtěla udělat radost. Už jsem to nemohla vydržet, potřebovala jsem prostě notebook, abych mohla stříhat videa, abych mohla dělat fotky, potřebuju to i v září do školy. Takže jsem si prostě našetřila, zašla jsem si do banky, nemohla jsem se dočkat, jela jsem do Brna a koupila jsem si tady mimíska. Takže toť k tomu, co mi udělalo největší radost, vlastně dárek sama od sebe, protože to je prostě úžasné. A fakt z toho mám strašně velkou radost, takže doufám, že se mnou budete sdílet, protože tohle je nová etapa v mém životě. Pokud byste se ptali na nějaké detaily nebo tak, tak je to zkrátka MacBook Pro a je 13-palcový, je stříbrný a má 256 GB. Tak to by bylo všechno pro dnešní video, doufám, že se vám líbilo. Určitě mi do komentářů můžete napsat, co byl nejlepší dárek, co jste vy kdy dostali. Ráda si to přečtu, mám vás moc ráda a uvidíme se příště. Ahoj!